Ahoj, já jsem Tommy Rogers, zdravím vás z Miami Beach, z Floridy, USA. Máme to tady moc pěkné, moc pěkné, zaberte, jak to tady vypadá. Kdybyste samozřejmě hledali obláček nebo mráček, není tady, je to zbytečného hledat. Na sluníčku přes 40, takže výborné. Nicméně jsme tady, protože je hudební konference, Winter Music Conference 2013, mejdany jsou tady neuvěřitelné, Ultra Music Festival, teda bomba, masakr, pak máme videa, máme fotky, všechno to zveřejníme. Nicméně já bych vás rád už teďka pozval na Macháč 2013, který se uskuteční 23. pátek, 24. v sobotu srpna u nás v České republice. Tak jak jsme tady na pláži v Miami, tak samozřejmě u nás taková, jak se říká, česká Ibiza je na Macháči, takže se můžete těšit na brutální mejdan, je to absolutně nejlepší festival v České republice, o tom žádná. Takže samozřejmě já tam poplavu, proto jsme ve vodě, jo, abyste si nemysleli, že tady jako frajeříme nebo něco, to ne. Nicméně Macháč, aby jsme si rozuměli zhruba tím lesním směrem, malinko doprava, Michale, prosím tě, jo, tím, ano. A já tam samozřejmě popravu, jo, a vzhledem tomu, že je to za 5 měsíců, tak mám to dělat. Takže to se v podstatě bych asi měl plavat. Už bys měl vyrazit, tak to stihneš jako na čas. Takže prosím vás, teď jsme na pláži na Miami a za 5 měsíců se uvidíme na pláži na Macháči, takže čau! Čau! Ahoj, prosím tě, už jsem na Macháči? Jestli jsem na Macháči správně. Ne, France. Macháč, toto je Macháč? Do you speak English? Yes. This is Macháč, or because I'm swimming from Miami to Macháč, because I'm DJ? Yeah, I'm serious. I need to go to Macháč. No, here is Corsica Island. That's Porticho. Corsica Island? Are you fucking crazy? This is French? South French, yeah. No, I need to go to Macháč because I was in Miami, you know, in March for the Winter Music Conference, and I'm swimming to Macháč. This is beach festival, the best beach festival. Macháč. This way. Macháč is this way. Fuck. Okay, I need to go because this is a really big mistake. You know, I need to go to Czech Republic to Macháč because 24th of August I'm playing there, and I must be there soon. Thank you very much. Bye. Thank you. Bye.